Hezké dopoledne, krátce po 10:30, sledujete CNN Prima News, začínají zprávy plus. Migrační dohoda byla jedním z hlavních témat nedělní partie Terezie Tománkové, ve které se střetli poslanec za hnutí ANO Radek Vondráček a ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák. Poslechněte si teď, co zaznělo. Já když jsem se to dozvěděl, že se něco takového stalo, mě se srdce zastavilo. Jak si tohle vůbec mohl ministr Rakušan dovolit? Zaprodal Českou republiku, omezil suverenitu této země, porušil všechno a popřel, o co se předchozí vlády snažili, neměl k tomu mandát. Vrchol všeho je, že se to stalo na setkání ministrů vnitra. Co má ministr vnitra, který se má, ministr vnitra 8. nejbezpečnější země mimochodem, co se má co starat o migraci, to je otázka bezpečnosti. Všechno to vykřikování o tom, že otvíráme dveře migrantům a že budeme povinně přijímat, to je prostě zase jenom snaha vnášet rozkol do té společnosti, tak jako jsme kdysi byli svědky výkřiků o tom, že miliony migrantů nám budou znásilňovat muže a ženy a já nevím, co všechno. A nedělní partie teď bude tématem pro komentátory Martina Šmarce. Hezký den. Hezký den přeji vám divákům ze Šumavy. A ve vysílání vítám komentátora také Petra Koláře. Dobrý den i vám. Dobrý den vám i divákům, díky za pozvání. Rádo se stalo. Pane Šmarci, téma migrantů se vrátilo do české politiky. Vláda s takzvanou dohodou o migraci de facto souhlasila. Jak velký klacek tak dala do ruky opozici, aby mohla být? No, naprosto neuvěřitelný. Já nechápu, že vláda, když věděla, jak si tohle téma, že tohle vlastně udělá pokoutně. Já jsem nenašel v jednání vlády nikde ani zmínku o nějakém mandátu. Zatímco třeba mandát premiéra na jednání Evropské rady, kde se ho správně mělo řešit, jak řekl Radek Vondráček, ty tam všechny jsou, tam nic nebylo. A já vám řeknu, co je na tom špatně a uvedu vám to na konkrétním případu. My jsme souhlasili s tím, že budeme platit za každého nepřijatého migranta 500 000 každý rok. Na druhé straně jsme nepochopitelně souhlasili s tím, že minimálně jeden rok nedostaneme vůbec žádné peníze za uprchlíky z Ukrajiny, kteří tu jsou. Což mimochodem 300 tisíc lidí, kdyby jsme dostali i za 200 tisíc lidí peníze, je to 100 miliard ročně. A teď k tomu konkrétnímu příkladu. Tady kousek od nás, kde já jsem teďka právě na Šumavě, je ubytovací zařízení ministerstva vnitra v Kašperských horách. Dosud tam byly ubytováni Ukrajinci. Od 1. července nemají to ubytování hrazeno, protože my na to nemáme peníze. Každý z těch Ukrajinců bude muset platit 18 000 měsíčně za osobu za ubytování v pokoji. A my jsme odmítli možnost dostat za ně 40 000 měsíčně. Moje máma teďka poslala nabídku tomu hotelu, aby aspoň jednu rodinu ubytovala. Asi se najdou nějací lidé, kteří je ubytují, ale zase flikujeme to takto občanskou pomocí. Přitom my jsme si tam mohli říct, dobře, souhlasíme s tím 500 000 za jednoho migranta, ale také chceme 500 000 za každého našeho Ukrajince. A pak by ta dohoda byla celkem, až na nějaké další vady, alespoň trochu v pohodě. Tak to mi přijde naprosto šílená a neuvěřitelná, že toto mohl někdo za Českou republiku odsouhlasit. Pane Koláři, jak říkal Radek Vondráček v naší partii, překročil ministr Rakušan tím, že to podepsal, svoji kompetenci a bude podle vás migrace hlavním tématem voleb do Evropského parlamentu v příštím roce? Tak já nevím, jestli pan Rakušan překročil svoji kompetenci. Já mám pocit, že ta vláda se k tomu hlásí. Pan Rakušan dokonce k tomu napsal text, tuším, že pro Právo, kde psal, jak je děsně pyšný a jak tam jako napomohl této dohodě. A já doufám, že to budou všichni pamatovat, že se tím jako chlubí a je na to pyšný, co dohodl, protože mně to přijde opravdu jako nehorázné. Oni bez jakékoliv veřejné debaty v té zemi prostě tam přijdou, řeknou, schválili jsme dohodu, která přesně znamená, buď tady budeme mít nějaký běžence, což já nepředpokládám, protože tady my jsme pro ně transitní země, anebo za každého budeme platit 500 000 korun. A teď si představte, právě proto, že Česko nikdy nebylo cílovou destinací migrantů, a to ani v té vlně v roce 2015, takže se nás v podstatě bude týkat jenom to placení. Když přijde prostě 100 lidí, tak si to vynásobte a do toho pan Rakušan tvrdí, že je na tuhle dohodu děsně pyšný a hledbá se tím, jak se na ní podílel. Já vlastně jako absolutně nechápu, proč do tohohle toho šli.
A druhá část mé otázky. Bude téma migrace velkým tématem a může rozhodovat v příštích volbách do Evropského parlamentu? Tak to je naprosto logické, že to bude velké téma, zvlášť pokud ten počet těch lidí, kteří budou chtít migrovat do Evropy, bude narůstat, což asi v tuto chvíli vypadá, že narůstat bude, tak ono jako co jiného už by tím tématem mělo být. Pozoruhodné na tom je, že Evropská unie a potažmo i politici typu pana Rakušana dokáží takovéhle téma prostě vyrobit z ničeho. Já úplně nevím, jestli teď zrovna bylo nutné nějakou takovouhle dohodu uzavírat, jakoby Evropa a Česká republika neměly v tuhle chvíli úplně jiný starosti, ale dobře, a třeba vidí dál než já. Tam je vlastně skvělý, že když jsme u té finanční částky, což jako opravdu může se vyšplat. My vlastně nevíme, do počtu kolika lidí jako budeme muset platit, tak když jich přijde, já nevím, 30 tisíc tak těch lidí, tak kolik z toho budeme platit my. A do toho pan Peksa za Piráty řekne, nedělejme drahoty kvůli v podstatě pár drobným, tak jestli tohle je pro pana Peksu od Pirátů, jako jestli to je pár drobných, OK, dobře, tak Piráti asi mají docela dobrou úroveň a docela dobrý jako životní podmínky, když to pokládá za pár drobných. Pane Švarci, volby do Evropského parlamentu nebývají u voličů zvlášť oblíbené. Může to právě téma migrace změnit? To se uvidí, to by se musela ta migrace nějak vyhrotit. Nicméně já nechápu právě, proč my jsme v té dohodě netrvali na tom, aby se hlavně uzavřel ten trichtýř. Zatímco na jedné straně tam jsou zcela jasné sankce 500 000, když někoho nepřijmete. Není tam vůbec žádná sankce pro ty země, které sem vpustí. Tady Řecko za levicové vlády pouštělo ty migranty, kteří neměli právo na azyl schválně do Evropské unie. A pokud by se toto opakovalo, kdo to zaplatí? Budeme to platit my, anebo to zaplatí Řecko? To v té dohodě není, to je ten problém. Pokud se nevyhrotí ta situace do voleb z migranty, tak to nemusí ovlivnit. Nicméně tohle byla zbytečná chyba. Já vůbec nechápu, proč toto vláda neprobrala s opozicí. Mohla probrat společnou pozici, mohla klidně říct ano, my sem řekneme o ty peníze, něco říci, a pak buď by mohla říci, my jsme nabídli dobré podmínky, opozice nesouhlasila, anebo naopak to mohla klidně zamítnout jako Poláci a Maďaři, ale to, že to udělala pokoutně, ono nejde o ten výsledek, ale to, že to udělala v podstatě tajně. To je na tomto špatně. Ono, ten výsledek nakonec nemusí být teoreticky, když to všechno dobře dopadne, tak hrozný. Ale já nechápu, proč o tom s opozicí nejednala, když věděla, jaký to byl problém před lety. A navíc, když vládní strana lidová má třeba velmi dobrý recept, jak řešit migraci, toho se zjevně ovšem pan Rakušan nedržel, protože ten mandát asi žádný schválný přesný nebyl. Takže to je to, co já spíš nechápu, tu neobratnost, to, že vláda o tom nejednala dopředu, to, že si nevyjednala speciální konkrétní mandát, když teda se vědělo o tom, že se to bude vyjednávat. Já nechápu, že pan ministr Dvořák pro evropské záležitosti se tváří jako, že nic. On přece musel vědět, že švédské předsednictví chce toto vyjednat. On měl být tím, který měl říct pozor, pozor, to je tohle důležitá věc. Projedneme to na vládě, projedneme to s opozicí. On to neudělal. No a teď se diví, že Radek Vondráček ho tluče tím klackem po hlavě. Samozřejmě opozice vždycky něco přidá, ale hloupost má na straně vlády. Ta vláda to měla s opozicí projednat a ta opozice by ten klacek neměla. Ten klacek do ruky Radku Vondráčkovi dal pan Dvořák sám. To je jeho chyba. Pane Koláři, je bez pochyby, že to opozici nahrává. Čím si to vysvětlujete, že to vláda neprodiskutovala s opozicí a ze dne na den jsme se dozvěděli o tom, že to bylo zkrátka podepsané a s tím nic neuděláme? Já nevím, jak si to vysvětlit. Tak těch vysvětlení je několik. Za prvé, že jim je to jako úplně jedno. Prostě to je vlastně součást dnešní politiky, že tady je prostě část politiků, který berou něco jako, já nevím asi, jestli vyšší poslání nebo prostě něco ve jménu dobra. Já jsem se vždycky děsil politiky ve jménu dobra. Přece něco prosadíme, aniž bychom se o tom s kýmkoliv bavili, protože my si myslíme, že to je dobro, tak takhle jako oni fungují, a to není jediný případ, to prostě se můžeme bavit o jakémkoliv daňovém balíčku, oni prostě takhle komunikují a ve jménu dobra toto dělají. Do toho ještě dost často nemluví pravdu pan Rakuša, například po
podpisu té dohody uvedl, že končí povolené relokační kvóty, je solidární, budeme všichni. Tak jako já jsem si nevšiml, že by tady byly nějaké povinné relokační kvóty, když se oni v Bruselu před 7 lety snažili, tak Česká republika spolu s Maďarskem a s Polskem byli jedni z těch, kteří byli proti, takže my jsme byli proti a tady neplatili žádný relokační kvóty, tak nechápu, jak pan Rakušan může říkat, že končí a že teď budeme solidární všichni. Já to opravdu jako nechápu. On se pan Rakušan ještě hájí tím, že teď jsme jako v pohodě, protože tady máme 300 tisíc Ukrajinců, což samo o sobě je teda jako vtipnej, to je jako kdyby to je argument jak Brno pomalu a do toho jako říká, že do té doby, dokud tady budeme mít Ukrajince, tak jsme v pohodě a nebudeme muset nic platit. No to je super, za prvé to může být za pár let a buď teda tady budeme mít furt jako tolik Ukrajinců, což já nevím, jestli je nějaký cíl nebo nějaká snaha, anebo tady nebudou ty Ukrajinci, protože ten konflikt skončí a oni se opravdu vrátí, tak jak vláda celou dobu říká. V tu chvíli začneme prostě platit a teď nebudeme vědět za kolik. A je to jako je to absolutně pozoruhodný, že se k něčemu takovýhlemu zavázali, a aniž by o tom cokoliv předtím někomu řekli a že ještě píše o tom, jak je na to pyšný. Pánové, pojďme dál. Tématem víkendu byla vzpoura jednotek Jevgenie Prigožina v Rusku. Podle poslance Radka Vondráčka někteří čeští ministři reagovali předčasně. Normální lidé, kdyby prostě 24 hodin někdy na sebe hodili deku a počkali, až jak se to vyvine, tak by to bylo ku prospěchu zahraniční politiky České republiky. Mně to přišlo vtipné, jestli je to vhodné, si netroufám hodnotit. Já jenom, když říkal pan poslanec Vondráček, že nemůže jaksi nahlédnout do ruské duše, já do Ruska na rozdíl od něj nejezdím, ani tam s mužiky nepiju vodku, ale zase jsem měl celý víkend samozřejmě spoustu zpráv z našich ambasád, z různých míst a skutečně je to velký chaos a přečíst to úplně racionalisticky v tuhle chvíli asi úplně nejde. Pane Šmarci, byla vyjádření obou ministrů podle vás poněkud unáhlená? Já si myslím, že tady se ukazuje velká neskušenost těch ministrů. Ono samozřejmě to svádí k tomu. Já sám jsem udělal špatnou zkušenost s tím, když jsem jako poradce vicepremiéra, nikoli politik, poradce vicepremiéra, napsal nějaké tweety k Turecku, tak to následně řešila poslanecká sněmovna, co si to poradce vicepremiéra dovoluje. Takže já samozřejmě, jak si chápu, že člověku se chce něco napsat, já jsem to chyby udělal také, ale zkušený politik by to dělat neměl a já už bych to podruhé také nikdy neudělal. Pane Koláři, podle vás také byla to neskušenost? Pana Lipavského, paní Černochové, unáhlili se? Já nevím, jestli neskušenost nebo hloupost, to těžko říct. Jako, v takových případech se obvykle říká, že třeba by měl na mobilních telefonech fungovat nějaký automatický vypínač, pokud je člověk třeba opilý, protože tam většinou píše blbosti. Nemyslím si, že to je případ těchto dvou ministrů. Nicméně možná by tam mohl být i nějaký vypínač na hloupost. Jako mně to přijde hlavně strašně dětinský. Pan Lipavský prostě sedí na něco, kouká a hned má potřebu něco sdělovat na Twitteru a ještě takovouhle jako blbost. No tak, tak dobrá, no tak to napíše, pak je z toho problém, pak se vysvětluje, jestli je vtipnej nebo není vtipnej. Jako rozhodně zkušený diplomat by se toho vyvaroval a počkal, jak se ty věci vyvrbí. Nehledě na to, že jsme sami viděli rychle, jak se situace změnila během pár hodin jako úplně opačně a teď fakt vypadá jako pitomec. Pane Šmarci, teď k té ostré debatě v naší partii. Nepřekročil slovy o pití vodky s ruskými mužiky ministr Dvořák hranice slušné politické diskuze? Já si myslím, že tím především řekl něco o sobě. A mě tedy fascinuje, že tato vláda, kterou já jsem volil a která chtěla změnit ty zvyky, které tady byly za Babiše a za Zemana, to osobní napadání, se sama uchuje k takto podpásným výrokům a útokům. A v té chvíli Radek Vondráček, to zná zastupitel toho temnobloku, toho zlo Babiše, vypadal důstojně a dobře. A zastupitel té světlé strany síly zesměšnil sám sebe. Radek Vondráček na to nereagoval a to podle mě udělal dobře. To je něco tak neuvěřitelně hloupého, ani ne podpásového, ale tím on strapnil sám sebe. Nikoli Radka Vondráčka, tohle prostě se nepoužívá. Pane Koláři, často slýcháme slova a někteří ministři nad tím i zaplakali. Jedná se o komunikaci té vlády, tak stále se o tom diskutuje. Změnilo se něco, posunulo se to k lepšímu?
Já nevím, v jakém smyslu se ptáte. Jako jedna věc je komunikace vlastních kroků a vysvětlování vlastní politiky. To se jim nedaří, to si asi všímají úplně všichni, možná i oni sami, i když si nejsem úplně jistý, že by se z toho jakkoliv poučovali a vylepšovali to. A pak je druhá věc, a to jsou prostě vyloženě pitomé výroky, no a těch se dopouštějí stále. Já nemyslím, že to je jenom jejich doména, jako když se člověk koukne na politické spektrum, tak pitomého výroku se čas od času dopustí spousta politiků napříč všemi stranami. To, že na ně jsou teďka nasvíceny světla, tak to zdůrazňuje. Mě u toho spíš jako udivuje jedna věc, že já bych řekl, že šéf diplomacie nebo tady pan Evropa, takže taky diplomat, takže by třeba měli vědět, co je podstatou toho slova diplomacie a nějakým způsobem prostě extendovat věci, mluvit o ruských mužicích, mluvit o psát tweety jako pan ministr zahraničí, tak to úplně do kolonky diplomacie nespadá, respektive není to rozhodně moudrá diplomacie. Pane Šmarci, premiér Fiala se zaklíná tou lepší prací na komunikaci vlády, tak jak si myslíte, že se jí to daří, nebo mu se to daří? A údajně to stálo vás i ministra Nekulu, pokud to tak skutečně bylo. Pak jsme se dozvěděli něco o nějakých osobních problémech, nevíme, proč byl skutečně odvolán, ale hrozí něco podobného i některému z dalších ministrů? No, tak pan premiér Fiala to zvládá, ale za sebe. Jak jsem říkal, velká část té vlády jsou strašně neskušení politici a pak to takhle dopadá. Konec konců i to, čím jsme začínali, celá ta akce je vlastně ukázkou neskušenosti. To přece nemuselo dopadnout blbě. Za několika podmínek. Za prvé, mělo se to vyjednat s opozicí. Za druhé, ministr Rakušan si měl zcela jasně říct, ano, my budeme souhlasit s 500 000 za každého migranta, ale vy nám zaplatíte minimálně za 200 tisíc našich Ukrajinců teď hned. A třetí bod, mělo se trvat na tom, co bylo už v plánu lidovců před 8 lety, při té první vlně, že napřed se musí zalepit ty díry, to znamená zabránit tomu, aby sem ty migranti vůbec šli, bojovat s pašeráky, zabránit tomu, aby ty státy, které jsou na hranicích Schengenu, nepouštěly dál, pokud je pustí, měli dostat pokutu. A za těchto podmínek nakonec ten pakt se dal prodat jako velké vítězství, protože podívejte se, Němci brečeli daleko více než my, protože němečtí zelení jsou úplně nešťastní z toho, že vůbec se mají zadržovat někde migranti a že se mají vyhošťovat. Omlouvají se svým voličům, takže oni jsou v podstatě poražení a my jsme se o těch pár věcí mohli jsme být na straně vítězů a já si neumím představit, že by nám ostatní odmítli dát ty peníze za Ukrajince, protože my jsme měli morální převahu a co jsme místo toho řekli, že minimálně rok žádné peníze nechceme. Tomu já prostě nerozumím. A to je ta neskušenost, ta se projevuje i v té komunikaci, projevuje se samozřejmě i na ministrech, projevuje se i tedy na ministru Dvořákovi, což nechápu, když on je dlouholetý diplomat. Prostě někdy mi to skutečně přijde, jako že ti lidé měli ještě někde 4-5 let vyzrávat, ale s tím se už nedá nic dělat. Premiér Fiala to zvládá. Kdyby ve vládě pouze premiér Fiala, tak by to bylo na jedničku i s tou komunikací, zvládnutím a ze vším. Ale není tam sám. Pane Kováři, máte na to stejný názor? Je Petr Fiala ten, kdo tu komunikaci skutečně zvládá dobře? No ne, tak já bych zaprvé nemluvil o zkušenosti nebo neskušenosti ministrů. Prostě jsou to dospělí lidé, něco prošli, jako omlouvat je malou neskušeností mi přijde jako skoro nefér, jako co pak je pan Rakušan neskušený politik, co pak je pan Dvořák jako neskušený diplomat. Pan Lipavský, OK, dobře, ale nějakou dobu se tomu taky věnuje. Já spíš myslím, že to je o nějakém vnitřní, jako buď to může být o inteligenci, anebo to může být o nějakém vnitřním nastavení, kdy prostě jim přijde fajn, protože volí určitý segment voličů, dejme tomu progresivistických a jako těch, kteří mají rádi to všeobecné dobro, páchané prostě bez ohledu na cokoliv, protože to je dobro, tak to chtějí poslouchat. A tak oni to říkají a přitom nedomýšlejí podle mě důsledky, které to může mít a nebo nedomýšlejí důsledky, které jejich kroky mohou mít. Co se týká komunikace Petra Fialy,
Já nevím, jestli je na jedničku, já si vždycky, mě to jako baví, jak si vždycky, když třeba mám psát nějaký komentář a teď už nevím co, tak mě stačí si otevřít sociální sítě Petra Fialy, kde si vždycky přečtu, že to je úplně skvělý, všechno se daří líp, jako na rozdíl od Babiše, který byl fakt špatný, tak on to dělá všechno dobře a pak si pod tím čtu ty diskuze, kde ho všichni za to chválí v uvozovkách, protože těch věcí jako typu jsme hrdí na svého premiéra, tam je opravdu už jako velmi málo, což je mimochodem to třeba si na těch sociálních sítích člověk přečte taky, konečně můžeme být hrdí na svého premiéra a zvládáme daně, zvládáme všechno, stejně jako jsme zvládli energie, tak teďka zvládáme balíček, všichni víme, jak to bylo s těma energiema, všichni víme, jak je to s balíčkem. Komentátoři Petr Kolář a Martin Šmarc byli našimi hosty. Pánové, díky a hezký den. Díky za pozvání. Hezký den vám i divákům. Hezký den vám i divákům ze Šumavy. A za chvíli už další zprávy. Vezmeme vás v nich na jednání ČEZu o vyplácení dividend a taky přidáme další pohled na to, co se v sobotu dělo v Rusku. Tentokrát s bezpečnostním analytikem. Tak zůstaňte s námi. Hezký den.